Fotbalové nábory provádíme třemi způsoby. Prvním takovým nejdůležitějším asi je akce pomocí letáčků, které roznášíme do školek a do škol. Druhý nábor provádíme formou i třeba oslovení dětí na ulici. Třetí forma náborů záleží na rodičích, kteří k nám přicházejí sami, kteří se dozví o naší kvalitní práci, ať už prostřednictvím internetu, nebo že nás vidí někde hrát. Já jsem se koukal na televizi na fotbal a pak jsem si řekl, že bych mohl být jenom jako Ronaldo a Messi. Tak chtěla jsem, aby nějaký sport dělal a fotbal přišel jako takový nejjednodušší, nejméně nákladný a tak jakože s kamarády ze školky se do toho dali společně, tak to bylo fajn i na utužení jejich kolektivů. Můj první klub jsem se dozvěděl, jezdím často autem, takže reklama v rádiu mě zaujala. Tak já bych řekl, prvo, my jsme tady po dlouhé době, tady máme obsazený všechny mládežnický jakoby týmy, tak my v té každé kategorii máme kolem 25, v každém tom ročníku máme skoro 25 dětí a víc už opravdu nezvládáme. Tady ty děti začínají chodit, strašně nás to baví, protože jsme začínali před 2-3 rokama zpátky, bylo tady 12 dětí, najednou těch dětí tady máme 80 a furt přibývá, takže jenom dobře, že takovéhle projekty jsou a doufám, že ty děti budou chodit, že jich bude chodit co nejvíc. Ten balón je kulatý, jak na Slávi, na Spartě, na Bohemce, tak i v Ďáblicích a svým způsobem prostě ty malé děti si musí hrát a myslím si, že se to v poslední době výrazně zlepšilo a že ta podpora je diametrálně někde jinde, než třeba před, já nevím, 3-4 lety, kdy vlastně ty malé kluby de facto živořily. Fotbal mě baví!